samozřejmě všichni se budou ptát, jak jsme to dělali, že jsme vybrali ten no, právě. Takže to jsem se zrovna chtěl zeptat. Bylo to strašně těžký, tak jako vždycky to bylo strašně. Horší než loni? Ono to bylo hlavně těžký kvůli tomu, že jsme museli zvládnout 5 vinařství za den, že jo. To muselo být těžký. Všichni se na to připravili výborně, to není kliše, opravdu se na to tak připravili, že našla hlava kolem. Vína vynikající, takže těžko. Opravdu by to mohli stát všichni nominanti dneska. Ale samozřejmě vyhrát může jenom Karel Gott, že jo, takže to, jasně. Takže to tak dopadlo, jak to dopadlo. Komisomáči jsme svědomí, to je důležité, a můžu říct, že ani za to rozhodování nebylo tak, jako nebylo tak těžké po těch vynikajících vínech. Aha, tak to jsem zvědav, co nás dneska čeká. Musí to být krásná práce předsedy poroty. Já vám řeknu, každý by chtěl v takové porotě pracovat. Kolik jste říkal denně, že jich je? Tři? Pět? Pět vinařství denně? Pět vinařství a čtyři na druhý den, ale to už bylo, jako by to bylo zase pět. Ano. Nemáte pocit, že ti, co přijdou druhý den, jsou vlastně handicapováni tou zátěží poroty z prvního dne? No, oni se přihlásí příští rok, já věřím, že vezmeme je zase znovu. No to já věřím, že vezmeme. Já věřím. Tak jo, děkuju pěkně. Tak, vy to řeknete? No já jsem si myslel. Vy nevíte, kdo to je? Tak to je opravdu zajímavá situace. Jistu vám za tady dostanu velkou složku a v této tak složka se nám nedostavila. Já vím, kdo to je, ale já to říct nemůžu, protože mě to nepřísluší. Dostali jsme se, přátelé, do patové situace. Ten, kdo by to měl říct, to neví. Ten, který to říct nemůže, to ví. Já myslím, že nejlepší způsob, jak se seznámit se jménem tohoto laureáta je podívat se na jeho profil, který máme na videu. Aha, jo, vy už máte desky. A to už je pozdě. Vážení přátelé, takhle jsem byl zdravá, nakonec se tak stalo, což mi pomůže. Rodiče se hospodářstvím drží. Otec dělal traťmistra na dráze, ale z mačiny strany všichni Strýcové hospodařili a přitom i vynařili. No a tím i s bratrem nás to nějak k tomu přitáhlo, že jsme se nakonec dali na vinařskou školu do Valtic. No a pak největším mým učitelem byl pan profesor Kraus. Když jsme tady zkoušeli novošlechtění, no tak mě to taky hodně zajímalo, ty nové odrůdy. A měl jsem odrůdu Cabernet Franc, která byla velmi zdegenerovaná, málo plodila, ale měla velmi dobré víno. A tak pan profesor mě doporučil, abych zkusil skřížit tady ten Cabernet Franc s některýma našima odrůdama a tím vlastně získat odrůdu, která by byla plodná, která by vyhovovala našim podmínkám a která by dávala kvalitní vína. Takže jsem ji skřížil s více našima odrůdama. No a tady jste z toho křížení Zweigeltrebe a Cabernet Franc vlastně vznikla odrůda Cabernet Moravia. Moje snaha je stále tlačit veškerý pokrok dopředu. A já si ty lidi rozděluji na takové tři skupiny. Jedna tlačí pokrok dopředu, druhá se veze a třetí ho brzdí. A to si myslím, že těch, kteří to brzdí, je dneska moc. Nějakým takovým motem pro mě bylo taky, že po každém člověku by tu mělo na světě něco zůstat. Nejenom masný flek a trochu smradu. Takže jsem panu profesoru Vilema Krause získal pan Lubomír Glos.
kterému řádu připomínám, že díky získává zlatý odznak a pamětní list, ruční časopis ve zlatě z dílny Nicole Kalanicové. A poprosím laureáta o pár slov, určitě. No je to těžké. Víte, lepší je přijít si motiku a jít kopat vinice. Vy jste profesionál, takže pro vás je to hračka. Ale pro mě je to tady problém na ruky. No nemyslete si, já mám s tím plné ruce práce, jak jste viděl na začátku. Původně jsem si myslel, že dvě skleničky jsou moc, ale vidím, že je možná zužit půl oběd, jestli se to takhle bude dát. Gratuluju.